Dobrý den. Ekobyty u Obory jsou moderní rezidenční projekt bydlení v Praze u Říněvsi, který byl kolaudován teprve v letošním roce. Nízkoenergetický čtyřpodlažní bytový dům s výtahem se nachází v okrajové části města mezi ulicemi Františka Diviše a Bystřičná, nedaleko vyhledávané Říněvské Obory. V posledním nadzemním podlaží mám tady pro vás ke koupi úplně nový, moderní byt 4KK se 2 velkými terasami a fantastickým výhledem. Čeká na vás ideální rodinná dispozice, podlahová plocha 95 m2, k tomu terasy 45 m2, materiály ve vyšším standardu, vinylové podlahy, vnitřní bílé lakované dveře a obložky, plastová okna s trojskly, rekuperace, velkoformátové obklady, světlomety nebo automatické venkovní rolety. Špičkový stav, dokonalá harmonie barev a vyladěné detaily, všechno ještě v záruce a všechno tu voní novotou. Už stačí jen zapojit vlastní vkus a fantazii, bydlení dovybavit podle svého, třeba takto, nebo takto, a nastěhovat se. Opravdu se máte na co těšit. V suterénu domu nechybí uzavíratelný garážový box s sekčními vraty Herman, takže parkování se bát nemusíte. Bydlení hned vedle zeleně a naprostý klid. Chyby tu nehledejte, prostě tady žádné nejsou. A navíc v bytě dosud ještě nikdo nebydlel. Tohle je možná příležitost právě pro vás. Přijďte se přesvědčit osobně, těším se na viděnou.